vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Ryby.
Libo. Když jsi byla malá, když jsi byla ještě rybička. Tak. Jsi už všechno věděla. A tak jsi tvrdošíně vzdorovala. Věřila jsi, že... tvůj záměr je čistý. A že máš dost cíly. Že jsi ve své kůži. Věděla jsi... jaká je tvá velikost a že není nutné druhým něco dokazovat. Cítila ses milovaná a obdivovaná. A dnes, když víš, že máš jít do světa a že se máš vydat na cestu. Tak pochybuješ o všem, co máš a co ti náleží. Pochybuješ o svém světle a bohatství. Pojď. Vždyť všechno máš. Ukážu ti. Bohatství. Nenechám tě na holičkách. Vytáhnu tě ven. Na místo tam, kam patříš. Do míst, kde máš být. Do výšin, ve kterých máš poletovat. Cítíš to? Tu pravou velikost sama sebe. Vnímáš teď svou oddanost a trpělivost, pracovitost, houževnatost. Jak by ses cítila, kdyby ses teď otočila zpět a viděla sama sebe v dětství? A kdyby ses tak cítit mohla, změnila bys něco ve svém životě? Změnila bys to, co ti osud přinesl? Odevzdala bys si nějaké trápení, nějakou potíž, starost, nějakou oběť, co jsi musela udělat? Měla bys k tomu dostatečný mandát? Dokázala bys mi, rybo, pomoci poklonit se jinakosti? Věřím, že jsi už chytrá dost i vážená dost. Nečekej,
až najdeš někoho, kdo to má stejně nebo podobně. Vždy máš šanci zabojovat a být tu pro druhé. Jsem v klidu. Jsem zcela klidné. Protože vím, že jsi přátelská, milující. A vážím si toho, co právě teď děláš pro můzy, andělé, pro hudebníky, pro milovníky, pro léčitele. Pro bohemské duše. Jsi láskou. Klaním se tvému bratrství, tvému sesterství, tvému souputnictví, tvé oddanosti, tvému milujícímu srdci. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázlí patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Fídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razmová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Voková, Petra Zouhanová, Marie Žurková, Kata a Anna, patroni. Děkuji pěkně.